Čím jako A jsou? teď koukej, Vodou. teď koukej, teď zařvou. Oh, hustě. Vytopíme je. Ne, Petr to každá oni minuta. poplavou nahoru. Jak poplavou, neumí plavat, ne? Už jsi viděl, že by uměli plavat? To je Je, ty teď prdel, na ně vole. Ne, stojíš. ty jsi schodil! Ježišmarja, já jsem chtěl těšit a ty tam Ne, stojíš. Martin, ne, Martin, Do prdele, já jsem tady. To je prostě kurva